Po úspěšné realizaci interiéru kostela svatých Petra a Pavla v Jedovnicích přistoupil otec František Vavříček k řešení vybudování kaple svatého Josefa v Senetářově a oslovil proto brněnského umělce Ludvíka Kolka, aby vytvořil na novostavbu návrh. Ten návrh byl přijat a stavba vlastně své pomocí se podařila realizovat. Do jeho interiéru vytvořil Ludvík Kolek oltářní triptych a relief svatého Vojtěcha, jehož model máme na výstavě představen. Rovněž tak i vitráže z litého skla, které byly vytvořeny v Novém Boru ve sklárně, a jejich varianty návrhů pro senetářovský kostelík máme zde také vystaveny. A Mikuláš Medek, kterému se návrh líbil, přislíbil tehdy, že pro nově vzniklou kapli svatého Josefa vytvoří 14 zastavení křížové cesty, čemuž nakonec došlo, a přes veškeré překážky ze strany státních úřadů byla kaple svatého Josefa slavnostně benedikována.